Čau, Sandra. A čau, já jsem Nelly. A my máte u tohoto videa. Ano, a dneska si spolu zahrajeme hru, kterou já... Velmi speciální. Ano, hru, která jsem v životě nehrál, netušený, co to hraje. Vím, že to existuje, nevím. Viděl jsem pár videí z toho, ale... Vím, že to existuje, nevím, proč to existuje, ale Nelly mě přikázala to pro mě natočit. Takže to hrajeme. Dnes si půjdeme zahrát Fyzio šílenou výzvu. Hvězdička, hvězdička šílená, tak tomu hru dám schválně. Jo, dobře. Takže. Zapínám nahrávání. Tak. Vítej ve Fyzioši. Oh, shit. Ok, vyber si postavu. Takže. Jsme dva, to těžké. Očička. Máš takovou modrou. Tak dáme modrou doma. Je tady taková možnost? Dáme si do oči. Taky YouTube je zjistit. Vlasy. Barvu. Dáme si asi sáhnu, ne? Dvě barvy? Ono pro ně má dvě barvy určitě. Takže je takovou. A nebo sáme černou prostě. A nebo necháme tuhle jako kombinaci červené a modré. No. A few moments later. Jo, a ta hlava tam jak funguje? To je skin. Skin z pleť. Jakou tam je pleť? Tam je. První. Uložit. Takže. Můžeme si nějaké jméno nastavit? Potom, já jsem že na oblečení, takže černé, modré, zelené, bílé. One very long digestive tract later. Obchod nepotřebuje. Vyber si jméno. Tak od rána jdete bez debaty, ne? Ondea? Jsem Ondea? Dobře, funguje to. Načítání. OK. Best fizik. Budu mluvit klauny. Jo. Už takže jsme lovci klaunů. Můžeme se teda střídat. Můžeš tady jako stranit i rekord. Jsme zatím level 1. Na zemi je lava, potřebuje 10 ledů. Buď to dneska hypneme, anebo to hypneme až do dalšího dílu. Ano, přesně. Takže jde na to. Jde na to. Já sama to nevím. A chápu. To není jak FNAF AI. Prostě musíš takhle debilně. Aha, na to panu jsem klikne, tak? To je to hard, let's gonna lie! Když jsem sledoval to video, tak to nevím, až tak těžký! Ani po nás jdou, jakoby. Ne, my je máme sbírat. Takže něco jako přibydou vždycky, jako většinou. Že jako tady jeden se hýbal minimálně pak nám. No dobré jezdit v tom místě, kde je ten klon, že tady nějak klikne, že když tak hrozíš. A, ok, máme level, nebudu se oživovat a teďka jdu hrát Ondea. Necháme jenom 400. Dva. Takže, pojď se ty klony jeden. Klauna jeden. Kolik jsi má ty? 21? Nějak tak, no. Na 6 jdeme od klauna nějakou fobii, takže... Takže je to víc celkem. Strýce. Takže. 16, kolik jsi má ty? Nevím. On vždycky prodlouží čas, ty brďa. O trošku, no, ale mě odechal bych. Určitě se nevyplatí, no to jedno, jsou zapadní prachy za ty fyzikové. Pojď, už to půjdeme. Já jsem měl pro ně 27. Uvidíme, neuvidíme. Tak menu, jestli tam otevřu pro nějaký level. Ne, máme na 4. 4, tak to tak dáme, to není láva, jak nic. A 39, 40 možná. Kámo, 31! Skoro. Ne, já se, prosím, se mi šikala, proč to dělám? Ne, už půjde ruka! Mě bolí ruka. Já jsem představil, že tam v těch živřících prostě jako měli ty věci 500. Jo. No, ale to asi bez oživení nějakou úplně to. Mm-mm. To hlavně prostě... oni si pokupovali ty fyziku jenom. No, jasně. A s těma fyziku jenom se oživujeme, chápu to správně. Jo. Jo, jasně. Jaká škoda. 58. Nebudu se oživovat už. Ty mám, ale už 16, jsme dali 6, takže...
Takže já jdu na ty klauny tady. Stane půjď tam všechny. OK. Jdem na ty klauny. No to nevím ještě fyzik. Člověk a... Ty to máš ještě bez oživení? OK, 40 bez oživení, myslím, že dobrý. Menu 7 menu. Takže teďka vám to střihnu a ucáme, až bude mít... 50 level zhruba. Menu... Oh, 50 level, takže jdeme na zemiláva. To chápu, co jde. No by se toho nemělo hrát jako rychle. Okej, jaký mám hlavu? To tak mám pravo. Úplně ho. Tak se prostě zemělává. Zkaží od víc políček nebo obědu. Zemělává! Bomba! Zemělává. Můžu ještě? Já si to musím naučit. Jaká škoda! Ruku z ruku! Snad to vyjde příště. Ne. Ale ne. Já si myslím, že jakoby, že se zachráním tím, že zpátky skočím tím jednu skokem. Tak dělám prostě intuitivně. No, takhle za mě je to zajímavá hra. Pro svou cílovku asi je dobrá. Já si pamatuju, jako, jak jsme tohle jako podobné hry jako taky pařili. Na podobném principu, jak to fungovalo. Tak je úplně jako jednoduché skákačky. Taky ty basic, že? No, tady na, tady na těchto hrách není musí to ukázat. Na dva. Jak máme levo? Můžeš jmenu? 10 stále. Furt? Zemělává, proto to speciálně musím. Do kamery, do kamery. Takže. Zemělává, no. Doslova. A byla jsem na to dobře. Ach jo. Zeměla? Trču mu. Jsem chytila tvoji nehlas. Ne. To se chval si samotného fyziku. Jaké to bylo? Velmi záživné. Já si čas asi dva. Jak to líto? To nebudu jako nic já přistávat. Ne. Krásné bude teď 15. Bylo to dobře dopadové bod. Musíme jít teda zprovázovník. Jo, začne. Co jsi takhle dal? Tam to je hned dolá, že je. Nula coinů, vole. Tak si to hraje totiž, víš? No, takže teďka jste užili tady moc toho, jak tady nevědě buduje hrát země láva a jenom se dostane na stovku, tak se vám pozvám. Já to jsem tak to nebyl nohy, ale to je super, tak to prosím já, možná jsem. Jeleno, jede nás, to jsme dali pomalu. Zemělává. Třesa, mat.
Já říkám, já si dám ještě dva pokusy. Tady to pak zabalíme dneska. Bo já tam na to mám náladu. Jako než by na to měl náladu, ale taky, že Do příštího videa. To zkusím potryhardit. A my se dostáváš na to level 20 a odemkla nám ty další hry, co to můžeme zahrát. Don't do that. Come on. Je na to level? 12. Okay, dáme si poslední klauny with Nelly. Čtvrtku jsem měl za klauna. Skrchlíci bolí se k tomu, dobře. Já vím, co to je. Nevím, co je ta poslední, to je ta raketa. Dáme si poslední klauny a... Pak se rozhodu. A potom se vám rozhodu. Takže, Nelly tady... Jak se jmenuje klaun? Nevíš, zelený, červený? Ještě víc červený. Modrej. Modrej. Červený. Ty vole, ho přejdu 4x. Nechci se mu k tobě, no? Čuráky. Nebo tobě se nechci k němu? Oboj. No. Hele, schválně jo. Hráli jsme teďka, máme level 12 čerstvě. Dáš 30 klaunů. Otázka, kolik se nám nabije jakoby v tom levelu. Já si myslím, že na těch klaunech se jako levelí. Kde si dám tu 30? Dáš. 31. 32. 33. Ale ne, bohužel. Málo. To mě jde jako nastavení, to nějaký profil, nastavení profilce. Jenom toto. Mám 10 000 z kojínku. Můžeš si koupit náhodou tričko za 800. Neber to. Černá. OK. To nemáme. Jdeš nějaký shop? Nikoliv to tak ty fyzikuji. Ty, žebičky. Jsme 58 637. Stane se. Ale to nevzalo to ačko, ale vždycky nevadí. A co v zemi láva? Jak jsi vidět v zemi láva? Můžu dole třeba. Hej. No já to pojedeš po těch hráčích. Ah. 68 403. A víš z kostek, OK. No, takže vám dnes asi bude hrát, a děkuji, že se dívali. Pokud se vám toto video líbilo, můžete nechat like, odběr. Ty už si to hrál? Like, odběr, zvoneček, hlavně, ať vám neunikne žádné další video, třeba z lovců klamů, nebo ze zeměláva, anebo ze skákajícího brýska. Ano. A nebo taky další videa, který běžně tvoříme. Ano. No, takže mějte, mějte se krásně a čus! Čau nebo čus? Čau, čus.